Tak, dobrý, ty brďo, novej haircut, bráško, co na to říkáš? Ah, look at the top of his head! No jestli se ti můj novej haircut líbí, tak dej hnedka teďka like na tohle video. No a komu se to nelíbí, ať si já jsem Igor, dneska vás vítám u dalšího videa. No a z názvu tohle videa víte, že dneska budeme reagovat na Boxyboo animace. A jestli nežde to Boxyboo, tak seš asi totálně natvrdlej. Boxyboo je totiž nový charakter z Project Playtime. Takže dneska se podíváme nějaký animace od Dom Studio. Každopádně reakce tady dlouho nebyly, takže pokud tě lidé mě baví, tak prosím hnedka teďka zanechej odběr na mém channelu, zmáčkej na něj červený tlačítko, jestli chceš nějak víc podpořit, tak si objednej moji ikonu kolekci, odkaz máš dole v popisku videa nebo vpravo v kartě. Vakuše! No a my se jdeme podívat, co si pro nás připravili tentokrát. Ok, kásy, první video, na který se dneska zareagujeme, se jmenuje Boxyboo Eats Santa. Boxyboo snědl Santu, takže to bude mít takové vánoční tematické. Každopádně, když jsi těch Vánoc, tak dolů do komentářů mi můžeš napsat, co si dostal od Ježíška. No jako vždycky odkaz na Dom Studio máte dole v předmětném komentáři, takže můžete podpořit. Já dávám like na tohle video, ty dej hnedka teďka like na tuhle reakci. Pokud nedáš like, tak tě hnedka teďka sežere Boxyboo, takže hnedka ho tam dej. Santa nám tam hodil Svartu totálně do stěhu, OK. Dárko se, jasně, klasika musí. Oh, OK. Takže Boxyboo jako dáreček. Tak, dá si Milky Milk, dá si Cookies a Boxyboo už jede. OK. Santa reálně ani neví, co veze za dárky, podle mě. Jako týpek trošku jako nevychytal. Oh no. Ty brďo. A už je ready. Co? Že nesmí probudit. No co? Kámo, typický jako Vánoce v Americe, jo, Santa musí mít u sebe prostě pistole, jako, to by nefungovalo, jo. Takže jo, vypadá to, že Boxyboo je trošku jako znepokojený z toho. A teď ho veze na sadík dál, WTF. Typek rozsedl celý krb, OK. I s talířem a ze skleničkou, proč ne, kámo. Breakdance skočka, kámo, to je zase tak random. Ty brdy, oni jsou úplně všude, pyramidy v Gíze, tady Paříž, tyjo, Big Ben tam byl. Kámo, katana, dobrý dáreček, OK, tak to chci na další Vánoce. Sám doma! Normálně je pastička! Legit, kámo, sám doma! OK, kámo, tohle mě baví, ty Dom Studio animace jsou fakt dobrý vždycky. No, tak, Santo, kdyby jsi najedl ty sušenky, jo, tak sám dostaneš hnedka. Oh shit, dobrý. Kámo, uřídil jste jak pán. Máme novýho Santu, kámo. Boxyboo je teďka novej... Tak ne. Ty brďo, hele. Máme tady dokonce... Oh, robotickýho Boxyboo, tak to je pán cool, kámo. A tady je novej teďka ten... Sandwich nebo burger. Burger. Oh ne, už nemáš kámoše. Už všechny zajímá novej. No jo, už jsi starý, kámo, robote. Ty brďo, kolu mu dal, OK. A jemu je to úplně jedno, tady tomhle klasickému boxy bude to úplně jedno. Ten úplně chilluje, ten už to vzdál prostě. Kámo! Pak je úplně kouše nohu. Oh. Kámo, ne, hej, to zas, já jsem zapomněl. Jestli si pamatujete na minulý animace od Dom Studio, tak to byl vždycky crossover, kámo, tam byl Five Nights at Freddy's, Poppy Playtime, Among Us, Funkin' Friday, ještě já nevím, 10 dalších hororovek, jo, pak tam byli dinosauři, myslím, takže jestli nebyl SpongeBob, kámo, já už se ničemu nedivím, Takže, týpek si teďka hraje reálně na SpongeBoba a dělá Krabby Patties. Normálně dělá burgery. No dej si kysi misi, vypadáš vyhublé, měla by si dát pořádný burger. V pořádku, dal bych si taky totální burger, ty brďo. Typek se si ho tak naštval, až se přehrál normálně. Dívej, on vymýšlí nějaký plán, on to teďka totálně rozhořel nebo něco. On to nějak přenastavil. Oh, inkognito 100. On ho vyhodil, ne. Chudák. Ne. Ježiši. Kámo, jeho vezmou popeláři. Ne, jeho vezmou popeláři. Ne. Ne. Ne, kámo, jeho kámo. Týpek se mu chtěl pomstít a dostal totální backfire prostě, pomoc. Ok, takže vypadá to, že ta Boxyboo i ten robotický Boxyboo jsou taky trošku taky nepřátelé, jo, že jsou tady taky trošku jako konkurence. Kámo, týpek 80 v oběl planetu normálně. Jo, dobrý Usain Bolt, kámo. Jo, jasně, takže to naznačuje, že ten robotický je lepší asi než ten normální, jo, že má prostě teďka tady jako respekt a uznání, prostě že jako frajer a takhle.
jestli chápu dobře. O, oh, sas? Co s ním chceš udělat? Ou! Oh, ono posákal vodou. Ou, oh, no. OK, už jsem si myslel, že to týpek přežije. O oh, ne. Ježiši. Dobrý den, nový člen rodiny. No, kamo, Banzo, jen tak by the way, jestli byste nevěděli, Banzo byl už opravář, instalatér, taxikář, syn, matka, vrah, vězeň, gangster, já on byl úplně všechno a teďka je z jeho holka. Oh, tady tíhle týpci, já taky nevím, co jsou, vím, že vodíte taky spoustu animací, ale vůbec nevím, co jsou, takže mi když napište do komentářů, protože já vůbec je neznám, tady tyhle ty. Ty bude má červenou, no tak to je váj, kámo, nemůžeš pokračovat, prosím, máš červenou, ne, musíš počkat. Musíš počkat, jako, to je zákon, kámo, teď jsem dělal řidičák, takže vím, jako jo. Takže, a, zdrhej dál. Už je dohnal. Snažil jsem se vás dostat celý den. Konečně vás mám, kde chci. Mňámka, svačinka. Tak, o, hele, bokšibu. To je jeho ženská verze, to je ségra. Ty brdo. No, tak to jsem přesně já s Kristýnou tady tohle. To jsem přesně já s Kristýnou. Samozřejmě, jestli chcete další videa se ségrou, tak dejte like na tohle video. Nedávno jsem se ségrou vydal Project Playtime, takže se teďka koukni do karty. A zdrhej. Kámo, tohle je úplně POV, já když hraju Project Playtime normálně. Oh no. No, přesně tak. Vždycky vyhraju, kámo. Jak se o něho rvou, ne? Ty bylo, kdyby takhle byly dva killeři, ne? To bylo mega hustý. Kam on na něho skočil? Na ten výtah? Proč jste proti sobě? Tak si pomáhejte, ne? Ať ho dostanete. Ty brdo, vlak! Utíkej, chlape! What? Co se děje? Kámo, týpek přežil, to jsem vůbec už neměl přežít. Ježiši, a on zdrhne nakonec, že jo? Oni se, kámo, oni jak se mezi sebou mlátili o něho furt. OK, máme tady jako ulici, 7 ráno, kámo, tak to bych v životě nevstal, jo, já mám problém vstat v 11 teďka, takže asi jak ne. O, to je cute. Malej hugí se kamaláky si tady takhle spolu, ne, si hrajou. Ty brdo, závody. Kámo, jaký Bart Simpson normálně. Macha Šebestová, tak jo. Je, yeah, taky cute vajíčko. To je bájo. Typek vůbec o to nestojí, jako vůbec. Ten má úplně háku, ten si tam dává cíčko prostě na zahradě a je mu to jedno. A myslím si, že s touhle bombou to dneska můžeme ukončit. Takže dej like!